Denny, tebe lidé znají především z reality show Love Island, kam si šla v podstatě jako veřejnosti neznámá dívka. Najednou si chodila před kamerama v podstatě non-stop jenom v plavkách, a to vedle misek, influencerek a modelek. Jaké to pro tebe bylo z tohohle ohledu? Jako co se týče toho, že tam člověk vlastně chodí jenom v plavkách, tak já jsem s ním počítala. Šla jsem do toho s tím, že vlastně jsem to věděla, že tam budu muset chodit v plavkách, a musím říct, že já jsem nikdy asi úplně nějak problémy se sebevědomím takhle neměla, protože já jsem se snažila mít ráda sebe takovou, jaká jsem, a tohle mi problém nedělalo. Ještě navíc, když jsme tam byli takhle s holkama všechny v plavkách, tak to nebyl žádný problém pro mě. Mm-hmm. Jak říkám, já jsem vám ráda takovou, jaká jsem, holky jsou krásné, o tom žádná, ale já jsem nikdy tady tou cestou nějakého toho přehnaného make-upu, neříkám, že holky byly přehnaně namalované, jenom prostě víc než já, tak mně přijde, že jsem typ, že mi to sluší prostě víc a připadám si tak já rozhodně líp, když mám méně make-upu, takže určitě jsem asi se nějak nenechala podlehnout tomu tlaku, protože si myslím, že jak už byly třeba ty castingové videa a tak, tak tam jsem se nechala namalovat, teda od vlastně make-up artisty, a nepřipadala jsem si tam dobře, takže jsem určitě potom se malovala tak, jak jsem chtěla já a míň. Takže to bylo vlastně pro tebe spíš jako nepřirozený. Ano, ano, určitě. Já si připadám přirozeně, když si dám korektor, pudr, no možná někdy tu linku, ale tam končím, no. A ty jsi před měsícem a půl absolvovala v Medicomu plastiku prsou. Asi každá holka nad tím někdy přemýšlela, jak dlouho tobě to vrtalo hlavou? Já jsem tak nějak vždycky čekala, že ty prsa vyrostou, a oni mi nevyrostly. Ale já, co se týče toho mého sebevědomí, s tím problém neměla. Já jsem měla svoje prsa ráda, ale jako myslím i tvarově, ale prostě ten objem jsem neměla a vždycky se mi líbily takové jako střední prsa. Takže jako musím říct, že jsem nad tím uvažovala asi odjakživa, ale asi jsem to nějak vážně nezvažovala kvůli té finanční stránce. To až potom teda později, no, po Love Islandu. A když se slečny svěří s tímhletím záměrem svému okolí, tak vlastně jako dost často poslouchají poznámky typu ty to nepotřebuješ, jsi krásná i tak, tak co ty si používala jako tu obhajobu? To je dobrá otázka. Já jsem to vlastně na Instagramu oznámila, tak mi přesně tady tyto zprávy tohoto typu začaly chodit, že jsem přirozená taková, jaká jsem krásná, že to vůbec nepotřebuju, ale moje obhajoba je to, že si myslím, že by každý měl dělat se sebou to vlastně, co chce. Myslím v tom slova smyslu, aby se cítil sám dobře. A já vím, že když jsem tady tohle postoupila, tak se cítím líp a jsem se sebou spokojenější. Takže to je určitě moje obhajoba. Myslím si, že každý by si měl vybrat a vypadat tak, jak chce. A nemyslím si, že na tom něco špatného, i když jsem jako neměla žádné trauma, řekněme. A jak na to reagovali rodiče? První jsem to řekla mamince, maminka byla taková trošičku zaražena, protože jí to připadá jako takový, řekněme, zbytečný zásah do těla, což naprosto respektuju, protože že jo, je to operace, anestezie a tak, ale samozřejmě jsme se o tom povykládali, všechno pochopila, trošku jsem se bala reakce taťky, ale tam byla reakce mnohem lepší, než jsem čekala. Taťka prostě, já jsem mu to oznámila a on řekl, však v pohodě, proč ne, jako určitě, jestli se budeš cítit líp, tak já jsem byla úplně, cože? A takže jsem byla ráda, že oba dva reagovali úplně v pohodě na to. A měla jsi nějaký cíl, jak chceš, aby to vypadalo? Určitě, já jsem říkala, že nechci jít do žádného extrému určitě, ale zároveň, když už jsem si řekla, že na ty prsa půjdu, tak jsem chtěla, jako, aby to bylo vidět. Zároveň se mi líbí takový jako přirozenější ten tvar, takže jsem chtěla nějakou zlatou střední cestu, a tak jsme se s panem doktorem dohodli. A jak celý ten proces vlastně v praxi probíhal od začátku do konce, jestli to můžeš nějak tak přiblížit? Jo, jo, jo. Člověk se objedná na konzultaci. Tam si s panem doktorem povykládá vlastně všechno, co potřebuje vědět, poptá se, já jsem samozřejmě si tam nemohla na nic vzpomenout, potom jsem panu doktoru musela psát, ale pan doktor byl ochotný a úplně všechno mi popsal, to, co jsem potřebovala vědět, určitě, jak jsem říkala, jsem se nechala poradit. A potom člověk, když se teda rozhodne, buď to už rovnou na té konzultaci, nebo i později, tak si objedná termín, a potom ještě následují nějaká předoperační vyšetření, které se dělají, myslím, že tak týden před tou operací, nějaké sono, krev, a myslím si, že když je všechno v pohodě, tak potom člověk už může jít. A spoustu holek zajímá i to, jak moc to bolí ta operace. Jak jsi to snášela ty?
Já musím říct, že jsem to snášela v pohodě. Vím, že tohle je hodně individuální, každá holka to popisuje jinak. Vím, že mi některé slečny napsaly, že to bylo horší než porod, tak to já jsem si pak říkala, OK. Tak to už se něčeho nebojím. No, ale ne, já jsem si myslím snášela to v pohodě, protože si fakt jako říkám, bude porod, budou horší věci a myslím si, že tak ten první týden, jo, je to bolestivé, člověk leží, ale nemyslím si, že bych nějak brečela v posteli, že by se to nedalo vydržet. Myslím si, že to je úplně v pohodě. Mm-hmm. Takže dalo by se říct, že tě to jako naopak překvapilo, protože ty si naskočila vlastně rychle na mé do provozu, že si vítala, cestovala a tak dál. Takže jsi jako čekala, že to bude horší? Já jsem upřímně ani jako nic nečekala. Já jsem prostě nad tím ani nepřemýšlela, jak mě to bude bolet, protože já jsem to prostě chtěla, přála jsem si to, takže jsem se toho ani nebala, jsem se na to hrozně těšila, takže jsem možná radši ani nepřemýšlela nad tím, jaké to bude a myslím si, že mě to jako překvapilo pozitivně, že to fakt bylo jako v pořádku tady tohle. A co ti na to řekl Krištof? Krištof byl ze začátku takový jako trošičku zaražený, možná to asi jako nečekal, protože jsem asi s ním možná předtím o tom nikdy jako nějak namluvila, nějak jsem to s ním neřešila. Ale jak jsem šla na tu konzultaci, tak jsem mu to teda všechno říkala a on mi řekl, že jako jestli se budu cítit líp, takže to je naprosto v pohodě. Samozřejmě mi řekl, že se to na mě nedokáže moc představit, ale že mi to určitě nevymlouvá. A potom, když jsi přišla už s hotovým? potom se o mě úplně perfektně staral. Já nevím, co bych bez něho dělala, protože fakt ten první týden člověk jako leží a teď těma rukama moc nemůže. Já jsem si nemohla jako vůbec nic podat nahoře ze skříně nic. A takže mi chystal jídlo, staral se o mě a potom jako takový ten první pohled, tak oba jsme se na to tak jako dívali. Já jsem se začala teda smát. Ale ne, jako ono to hlavně trvá, než se ty prsa jakoby sednou, ještě ani teďka vlastně nejsou úplně, že by si úplně sedly, ono to trvá třeba tak jako půl roku, rok. Ale od toho prvního týdne až třeba do toho šestého se ten vzhled těch prsou úplně změnil, jakože se krásně vytvarovaly, všechno si sedlo, takže teďka jsou úplně krásné, na začátku tam byly třeba nějaké otoky nebo tak, ale tak to je normální. Ty seš od malička zvyklá sportovat, jak to vlastně probíhá po té operaci, co můžeš a co nemůžeš? Člověk by vlastně ten první měsíc po té operaci určitě neměl zvedat ruce výš než úroveň ramen. Musela jsem teda nosit 6 týdnů po operační podprsenku a co se týče toho sportu, tak určitě těch 6 týdnů by se člověk měl vyhnout nějaké té zvýšené zátěže. Já jsem fakt jako sportovec, chodím, nevím, xkrát týdně do fitka, takže tohle mi trošičku dělalo problém, ale já jsem si to zase kompenzovala nějakýma procházkama a teďka už pomalu zase do toho můžu naběhnout, ale určitě pomalu, nepůjdu do fitka zvedat nějaké těžké váhy vrchem, spíš si zacvičím nohy a tak nějak pomalu, ale mělo by se to dodržovat, protože jsem fakt jako nechtěla, aby se něco stalo a chci, aby si všechno sedlo a zůstalo tam, kde má, takže nebudu nic riskovat. A ta pooperační podprsenka, to je v podstatě něco jako třeba sportovní nebo se dělají už jako různý druhy? Ta pooperační podprsenka vypadá vlastně úplně jako klasická sportovní podprsenka. Já si musím přiznat, že to asi ještě budu jako určitě nosit třeba do fitka nebo na spaní, že vím, že je spousta holek, co mi říkala, takže ji nosí vlastně i rok po operaci někdy třeba, když je potřeba. Takže je to taková sportovní podprsenka. A když se teď vrátíme k Love Islandu, většina účastníků říká, že ty 2,5 měsíce tam jsou jako rok vztahu mimo ostrov. Jaký byl ten návrat do reality? Já si myslím, že ten návrat byl těžký hlavně v tom, že nám dali ty telefony. Že my jsme vlastně museli, já jsem nikdy se tady v tomhle nepohybovala, bylo potřeba nějak komunikovat s těma lidma, nebo jako nemuseli jsme, že jo, ale chtěli jsme toho využít a vážili jsme si toho taky té podpory těch lidí. Takže podle mě bylo těžké hodně tady tohle, nějak se v tom zorientovat, začít s tím pracovat, ale co se týče nás dvou, našeho vztahu, tak bych řekla, že to bylo v pohodě. My vlastně takhle, co se týče nějakého žití, nemáme spolu žádný problém. Mě to až jako příjemně překvapilo to, že my, když jsme spolu šli hnedka vlastně ke Krištofovi do bytu, tak my máme takové stejné návyky a nebyl tam žádný problém v nějakém, já nevím, třeba uklízení nebo to, na co jsme vlastně zvyklí, tak to máme hodně podobně. Mm-hmm. Takže spolu bydlíte? Ano, my jsme vlastně, já jsem první šla k němu jako do bytu, ale nebylo to takové to stěhování, jak se říká, my jsme občas i jako přejížděli, že někdy jsme byli u nás a tak, ale jako já bych určitě řekla, že spolu bydlíme, protože já jsem v Praze skoro pořád. Máš tam svoje poličky. Ano, asi tak, mám tam kartáček na zvůj. takže jo, bydlíme spolu.
A na sociálních sítích se řešilo i to, že jste se spolu rozešli. To je pravda, nebo jak to vlastně teda je? Nebo bylo? Já jsem se k tomu právě už vyjadřovala, že to se jako nejednalo o rozchod, ale krizi jsme teda jako přiznali oba dva, že prostě ano, něco se dělo. Potřebovali jsme ten svůj čas na to, aby jsme to vyřešili. Samozřejmě, že v tu chvíli se člověku nechce úplně jako to nějak jako řešit veřejně. Prostě ten náš vztah je soukromá věc a chci, aby to tak prostě zůstalo. A ano, něco bylo, něco jsme řešili, ale bylo to potřeba vyřešit, my jsme to vyřešili a myslím si, že to je na dobré cestě. Teď on bude mít vlastně premiéru nová řada Love Islandu. Mm-hmm. Jaký nejsilnější zážitek ty by si jako vypíchla z toho celého? Z celého Love Islandu? Mm-hmm. Oh. Jako těch zážitků bylo opravdu hodně, já jsem si to úplně neskutečně užila. Já to popisuji jako nějaký takový, jak bych to řekla, jako takový dětský tábor dovolená prostě s kamarády, protože jsem si tam se všema fakt hodně sedla, strašně jsem si to užila, nikdy na to v životě nezapomenu, ale pro mě bylo asi nezapomenutelné to finále. Mm-hmm. Určitě, celé to finále. A naopak jako nejnáročnější? Nejnáročnější pro mě byl nejnáročnější pro mě bylo to, jak jsme tam vlastně řešili s Krištofem tu krizi, co se týkalo hodně Radka, protože já jsem si tam připadala v hrozném tlaku, já jsem si připadala, že neznám v podstatě pořádně ani jednoho, ani druhého a teď jsem věděla, že se musím nějak rozhodnout, byla jsem tam jenom chvilku, tak jsem z toho byla taková, že nejradši bych si sedla do kouta, zahrabala se a zavolala mamku. Ale dobrý. A jaké pro tebe je teda vlastně, když se to takhle v těch médiích všechno veřejně řeší, že vlastně tvůj vztah se takhle veřejně řeší a bude se nejspíš řešit? Já jsem všem říkala, že Love Island mi neskutečně toho dal. Já si toho extrémně vážím. Fakt ptala jsem mě na tady tohle hodně lidí, že jako co mi to dalo a co mi to vzalo. A já jsem říkala, nic mi to nevzalo, co by mi to jako mohlo vzít. Mm. Ale asi až v poslední době jsem si začala uvědomovat to, že je tam prostě ta ztráta toho soukromí, že vlastně ten vztah je veřejný, ale já jsem to jako věděla, s tím jsem do toho šla, že třeba si tam jako někoho můžu najít a že prostě se to jako bude řešit, ale určitě bych jako neudělala nic jinak, určitě toho nijak nelituju, to ne, ale jakože částečná ztráta soukromí, to mě jako trošičku vadí, ale snažím se s tím pracovat a to, že třeba fakt jako na ty sociální sítě nedám úplně všechno. Mm-hmm. Tak já tobě i vašemu vztahu přeju hodně štěstí do budoucna a ať se máš pořád ráda taková, jaká seš a nechybí ti sebevědomí. Děkuju moc. Děkuju.